čau lidi, tohle jsme u dalšího videa a tohle je hra na kytaru, zahraju vám One od Metallicy a ještě něco když tak. No, takže jdeme na to, One od Metallica. Takže jenom to furt opakuje dokola a nejsem tady profesionál, říkám to na rovinu, ale začátečník, začal jsem teďka hrát od Vánoc, takže se budeme ještě uvím kousek Metallicy o Nothing Else Matter. Jsme jednu. Teď já můžu hrát třeba tady tu. Takže to nás tam takový menší. Jako umím víc písniček, klidně umím také na A. Klidně nějaký akord, ale nechci zase to video dělat tak dlouhý. Nikoho určitě nebaví dlouhý videa, takže tady na kratunký video stačí, takže like, odběr rozhodně potěší a u dalšího videa čau.